Dobrý den, vítám vás u nás na prodejně v Písku s kompletním sortimentem rybařiny na 250 metrech čtverečních. Pojďte dál. Jak už náš název napovídá, specializujeme se na přívač. Najdete u nás veškeré vybavení renomovaných značek a veškeré produkty pro všechny techniky a způsoby přívače. Naší největší předností je nejširší sortiment Kitechu, nejširší sortiment jigových hlaviček a zátěží a nástrah pro trout a reu. Jako novinku na našem obchodě najdete novou českou značku rybářského oblečení Adventure & Fishing, která vyrábí oblečení té nejvyšší kvality do každého počasí.